Dnes z obyčejné metrové trubky vytvoříme balkonovou farmu, kde poroste 15 druhů zeleniny levně, úsporně a opravdu překvapivě jednoduše. Nejdřív si připravíme 1metrovou PVC trubku, protože právě její výška stačí na překvapivě bohatou úrodu i na malém balkoně. Otvory nebudeme dělat náhodně, správné rozestupy pomohou kořenům dýchat, listům růst a celé trubce zůstat stabilní. Rozmístíme 15 míst do spirály, aby si rostliny nestínily, voda se lépe rozlévala a každý list dostal dost světla. Před vrtáním trubku pevně zajistíme, protože bezpečná práce je důležitější než rychlost a čisté otvory vypadají mnohem lépe. První otvor řežeme pomalu a rovně, aby sazenice později držela pevně, nepadala ven a kořeny se nepoškodily. Každý další otvor posouváme trochu stranou, protože spirálové rozmístění šetří místo a dovolí pěstovat víc zeleniny na malé plose. Hrani musíme zahladit, jinak by ostrý plast mohl poškodit jemné stonky, listy nebo mladé kořeny při sázení. Dovnitř vložíme menší děrovanou trubku, která rozvede vodu ke spodním kořenům a zabrání tomu, aby vysychaly. Dírky děláme malé a pravidelné, aby voda neutekla najednou, ale pomalu zvlhčovala celý vnitřek pěstební trubky. Na dno dáme drenážní vrstvu, protože přebytečná voda musí odtékat a kořeny nesmí stát dlouho v mokru. Vnitřní zavlažovací trubku držíme uprostřed, aby se voda dostala rovnoměrně nahoru, dolů i ke všem bočním sazenicím. Teď namícháme lehký substrát z kompostu, kokosového vlákna, perlitu a suchých listů, aby byl vzdušný, výživný a držel vláhu. Směs má být lehká a drobivá. Když je příliš těžká, voda se drží nahoře a spodní rostliny trpí. Substrát sypeme postupně a netlačíme ho příliš, protože kořeny potřebují vzduch stejně důležitě jako vodu a živiny. Trubku jen lehce poklepeme, aby se směs usadila, ale nezmáčkla. Příliš hutný substrát by zpomalil růst. Vybereme druhy, které snesou menší prostor. Salát, rukolu, špenát, petržel, bazalku, mátu, mangold, koper i jarní cibulku. Větší rostliny dáme níž a jemné bylinky výš, aby si navzájem nestínily a každá měla správné místo. První sazenici vyjmeme opatrně, držíme ji za kořenový bal, ne za listy, aby se mladá rostlina nezlomila. Sazenici zasadíme mírně šikmo, kořeny zakryjeme a okolní substrát jemně přitlačíme, aby držela pevně, ale nebyla utlačená. Rukola a špenát rostou rychle, proto je dáme blízko sebe, ale necháme listům prostor, aby se mohly rozložit. Petržel a bazalka patří doprostřed, kde mají dost světla, ale nejsou vystavené nejsilnějšímu větru na balkoně. Mátu a koriandr zasadíme výš, protože se budou snadno sklízet a jejich vůně pomůže balkonové zahradě působit svěže. Mangold a kapusta mají silnější listy, proto je dáme níž, kde budou stabilnější a nebudou tolik zatěžovat horní část. Jarní cibulku zasadíme nahoru, protože roste vzpřímeně, nezabere moc místa a při vaření ji snadno ustřihneme. Na vrchol dáme malé rajče, ale hned přidáme oporu, aby se později nelámalo pod váhou plodů. Papričku dáme na nejslunnější stranu, protože pro květy a plody potřebuje víc tepla než saláty nebo bylinky. Kolem každé sazenice dosypeme trochu směsi, aby nevznikly vzduchové kapsy a kořeny měly okamžitý kontakt se substrátem. První zálivku lijeme pomalu do vnitřní trubky, aby voda postupně sestoupila dolů a nevyplavila čerstvě zasazené kořeny. První část je hotová. Z jedné trubky vznikla živá věž, která na balkoně ušetří místo a přinese čerstvou sklizeň.